Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska je takový speciální den, protože jsem právě na cestě na megarampu Krýšovi Zelinkovi, který tam dneska pořádá první veřejnou akci a vlastně doteďka to místo té megarampy bylo tajný, takže tam jezdilo opravdu jenom pár lidí, takže jsem na to zvědavý, jak to tam bude vypadat. Pojďme se na to mrknout. Tak jo, ale právě jsme dorazili a je tady docela hodně lidí a je tady samozřejmě velká převaha koloběžek a právě teďka se tady jede nějaký street, takže půjdeme se nejdřív podívat na to. Ríša tady má nově i placatý airbag, který je podle mě super na učení některých nových triků. Takže já se teďka půjdu oblíct, připravit a půjdem to vyzkoušet, pojezdit a uvidíme, co vlastně dnešek přinese. Hele, já už jako dlouho vozím takovýhle high-tech kolenní ortézy a k tomu, aby mi to sedělo, jsem si vyrobil takovýhle úžasný chrániče na holeně. Perfektní. Dokonalý. Se jdem na to podívat, ne? Tak tohle je nejhorší ta část, jak z toho vylézt ven. Já z toho nikdy neumím vylézt ven, jako. Tak je to dopadne vždycky. A potřebuji nejdůležitější je ta malá madrace tam na konci. Hele, měli jsme tady nějaký pád, jeden z kluků na BMXu tam nedotočil double flip a nějak si asi zlomil nos nebo něco takového. Takže teďka čekáme a doufám, že si ještě zajezdíme, protože docela jsem se na to těšil. A vlastně jsem tady jezdil jenom dvakrát, takže doufám, že se to všechno vyřeší, že to bude v pohodě a že session bude pokračovat. Yo-ho! Yes! Hele, tak nakonec se to vyřešilo, týpek vypadá, že snad bude v pohodě. A už je teďka nafouknutý i ten klasický airbag dopad, takže pojezdíme ten a doufám, že budeme mít ještě dobrou session tady.
Tak pojďme to trošku připepřit. Ale než půjdu na ten velký skok, tak bych chtěl odjet ještě jeden trik, nebo aspoň si ho zkusit. Trik, který už jsem dlouho nedělal, a je to front flip X-up na salto dopředu, překřížit řídítka. No, říkám, to jsem dlouho nedělal, takže tomu bych chtěl dát aspoň pár pokusů. Nemáme asi úplně moc času, slunce bude brzy zapadat, takže pojďme to poskoušet. Tak pojďme, Franta X poprvé. První! Ale nebylo to špatný. Beru to rozhodně, ale ještě jeden pokus tomu dáme, si to trošku vyčistím a protáhnu to víc. Dobré, beru, ale obě dvě dobrý. Pohoda. Ale možná už víte, že spolupracuju s firmou Y-Food, což je v podstatě komplexní jídlo, který je buď to takhle ve formě prášku, kde si ho můžete namíchat sami, což preferuju já, nebo v takových lahvičkách. A je to přesně super na takovýhle ty chvíle, kdy potřebuješ prostě rychle se najíst, v takových těch chvílích, kdy prostě by si třeba si dal nějaký fast food nebo něco takového, tak je to určitě lepší varianta. Musím říct, že jsem si to fakt oblíbil. Tohle co konkrétně je nějaká nová příchuť kokos, která mě baví. Takže jestli máte zájem, tak já mám dokonce teďka slevovej kód, který vám nechám v popisku pod videem a ty produkty můžete dostat trošku levnější. Když jsem tady byl poprvé, tak jsem na tom velkým dělal i double flip. A chtěl bych to dát teďka taky. A musím říct, že to, že jsem to někdy dal předtím, že to jakoby není vůbec nějak míň jakoby strašidelný, že bych se to míň dál. Jako je to fakt hustý, je to obrovský skok. Ale pamatuju si, že to bylo vlastně docela příjemné. Takže pojďme double flip na velkým. Takže double flip. Až mi z toho to. Tak já taky teda. Jdem na to. Chill. Já jsem z toho vždycky tak posranej z tohohle velkého hajzla. Chill, chill, úplně v pohodě. Pojď. Pojďme. Já mám jednu věc, ten double flip je tam fakt pomalej. Myslím si, že tady by byl super, super místo na to zkusit double flip no hand. Tak musíme to, no, ale moc pokusů tomu asi nedáme, to fakt jako fakt mám stažený půlky, tak uvidíme, jestli to třeba padne hned. Yes! Yes! Jo! Hele, tak to už je všechno z této akce. Musím říct, že jsem fakt nevěděl, co od toho čekat. A nakonec se to mega povedlo, myslím. Bylo tady spoustu lidí, byla to sranda.
Odjel jsem úplně nový trik, double flip no hand, vlastně nikdy jsem to předtím neskoušel, takže pro mě velký překvapení, to se moc často nestává, že bych odjel něco novýho. Takže já jsem nadšenej, doufám, že i vás to video bavilo a vidíme se příště. Mějte se pěkně, čus!